Karinu Smithovou jsme poprvé viděli ve vězení v 5. díle, ale co se vlastně stalo od doby, co ji nechal její otec na prahu siročince? Jaké problémy měla Karina v dětství? Proč byla obviněna z čarodejnictví? A co všechno zažila? To se dozvíte, pokud dokoukáte dnešní video až do konce. A pokud se vám bude líbit, nezapomeňte mu dát like. Karina se narodila v roce 1732 Hektoru Barbosovi a Margaret Smithové. Hektor si však myslel, že není hoden toho, aby byl jejím otcem, a tak se rozhodl nechat Karinu v siročinci poté, co její matka zemřela. Pracovníci siročince našli Karinu ležet na prahu s deníkem, který měl v sobě velký rubín. Barbosa si myslel, že by tento drahokam mohl usnadnit jeho dceři život. S ním nechal u siročince i papírek s nápisem Karina Smithová, což bylo jméno pro toto dítě. To je přece Karina. Karina Smithová. Hvězdy evidentně znáte. Když Karina vyrůstala, tak byla poměrně hodně kritická ohledně ostatních lidí a to jí často dostalo do problémů. Stávalo se tak, že si nejeden dětský domov řekl, že Karinu pošle jinam, protože se o ní sám nechtěl starat. Jednou tak skončila v domově, který vlastnil Lord Willoughby a nacházel se na anglickém venkově. Když jí bylo 8, tak se spřátelila s chlapcem, který se jmenoval James. Oba dva měli to štěstí, že pořád vlastnili předměty, podle kterých by je mohli poznat rodiče, kdyby se pro ně chtěli vrátit. V případě Jamese to bylo 10 kuliček vyřezaných ze dřeva a v případě Kariny se samozřejmě jednalo o deník Galilea Galilei. O něm Karina během let zjistila, že je psaný v italštině a chtěla si najít učitele, který by jí tento jazyk naučil. Doufala totiž, že by ji mohl deník dovést k jejímu otci. Tohle je deník Galilea Galileiho. Celý svůj život potom trojzubci pátral. Když byla Karina na cestě do svatého Martina, tak využila informace z deníku, aby se stavila jeden z vynálezů Galilea Galilei. Tento nástroj měl odkrýt tajemství věcí pro toho, kdo ho používá. Sestavení tohoto nástroje dokončila těsně před připlutím díky kulaté klice od dveří, kterou jí zajistil kuchař z lodi. Když mu na oplátku za jeho pomoc Karina vysvětlovala, jak fungovalo toto zařízení, tak byla přeslechnuta dvěma místními zloději, kteří od ní tento předmět ukradli. Když se ztratili v davu, tak si Karina začala nadávat kvůli tomu, že o předmětu mluvila nahlas. Zanedlouho poté si ale všimla podivné zásilky a vydedukovala, že si do ní vlezli dva muži. Sextant je navigační přístroj. Máma byla v sextantování expert. Karina zjistila, že se v zásilce opravdu schovávali dva muži a že se jednalo o zloději jejího nástroje. Zloději na Karinu ale vytáhli pistole. To však vyděsilo koně, kteří se splašili a během pár momentů se Karina zmocnila nástroje zpět, ale byl jí odcizen deník a muži zmizeli. Našla však kousek látky z oblečení jednoho ze zlodějů a když ho prozkoumala nástrojem od Galilea Galilei, který byl pravděpodobně jen mikroskop, tak zjistila, že na útržku jsou stopy po pepři. A tak se vydala do místního obchodu s kořením. Zde zloděje samozřejmě našla a tak se jim rozhodla již po druhé postavit. Zloději sice neměli pistole, ale pořád měli meče. Stojí, čarodějko! Ty však zázračně vzlétly a doletěly ke Karíně, která je chytla. Zloději si mysleli, že se jedná o čarodejnici a tak se dali na útěk. Přitom však rozšlápli mikroskop, který Karína vyrobila podle deníku. I když o tento nástroj přišla, tak se Karína však dostala zpět k deníku Galilea Galilei. To vše viděla mladá dívka, která si myslela, že je Karína doopravdy čarodějnice a tak vyšla ze svého úkrytu a zeptala se, jestli by se také mohla naučit čarodějnictví. Karina jí však ukázala, že se jednalo pouze o vědu a že použila magnety, aby k ní meče dolétly. Oba magnety dala Karina dívce a poučila ji o tom, jak může věda pomáhat. Čarodějnice. Ne, mýlíte se. Může snad čarodějnice objevit 200 hvězd? Může. Poté se Karina pokoušela nalézt obchod, kde by si mohla koupit potřeby, díky kterým by mohla studovat krvavý měsíc. Ten by jí totiž mohl ukázat mapu, ve které neumějí muži číst. Zde ale udělala Karina chybu a zeptala se na cestu k obchodu vojáka. Ten se jí zeptal, proč chce žena hledat takové místo. Karina mu však řekla pravdu, tedy že je vědkyně a celý život studovala hvězdy. Místo ukázání cesty tak byla vojákem označena jako čarodějnice, protože pojmy jako krvavý měsíc připadaly většině lidí nadpřirozené. Karina se však dala na útěk a vydržela na něm několik týdnů. Nakonec ale byla přece jenom chycena a zavřena do vězení. Karino Smithová, jste sirota z ďábla zrozená. Obviněná z čarodějnictví. Ve vězení byla Karina navštívena knězem a během jejich rozhovoru se jí podařilo odemknout zámek a této situace využila a utekla. V astronomickém obchodě se setkala s Jackem Sparrowem, který pomohl uniknout před vojáky. Později se převlékla za sestřičku a zeptala se zatknutého Henryho Turnera, jestli neví něco o Poseidonově trojzubci.
když nevěřila jeho příběhům o nemrtvých, tak se rozhodla mu pomoci k útěku, ale sama byla o chvíli později zatčena. Na popravišti pak chtěla Karina pronést svá poslední slova, ale do toho jí začal skákat Jack s Perou, což nakonec vedlo k tomu, že měli být popraveni oba hned. Na poslední chvíli se však ukázal Henry Turner s posádkou a začal souboj s vojáky. Jsem jen předvoj! Během souboje bojoval s Kram s jedním vojákem a když ho porazil, tak omylem bouchnul do páky a padací dveře pod Karinou se otevřely. Před smrtí však stihl zachránit Henry Turner, ale zanedlouho se oba stali zajatci posádky umírajícího Racka. Během cesty byli Karina a Henry přivázáni ke stěžni a Jack se pokoušel získat mapu, ve které neumějí muži číst. Nakonec informace z Kariny dostal, když předstíral, že nechal Henryho schodit do moře. Zanedlouho poté ale uviděla posádka na obzoru tichou máří a tak se rozhodla vést spouru a vysadit na člun Jacka, Henryho a Karinu. Karina se po chvíli rozhodla člun opustit a doplavala na ostrov. Na něj se za ní těsně před nemrtvými dostali i Jack s Henrym. Když ale Karina viděla posádku máří, tak spanikařila a utekla do lesa. Duchové! Karino! V lese se však Karina chytla do pasti a když jí chtěli Henry s Jackem pomoct, tak dopadli stejně. Když se Jack probudil, tak byli všichni v kostře velryby na nám dobře známé svatbě. Karina byla svědek a s Henrym začala protestovat proti tomu, zda je tato svatba legální. Během toho však Jack řekl omylem ano a tak mělo dojít k polibku s nevěstou Beatrice. To se však nestalo, protože se u kostry objevil Barbossa se zbytkem své posádky a gang ve překeli ho rozehnal. Poté se Karina dívala na další nadpřirozenou věc a to uvolnění perly z láhve, která vyrostla z velikosti malého modelu zpět do své původní velikosti. Pokud se vám tato scéna líbila, určitě se vám budou líbit i další videa na kanále Perla v láhvi, tak mu nezapomeňte dát odběr. Je nějak zcvrkla. Proč nevyrostla víc? Možná je moc chladno. Když se Barbossa chopil kormidla na Perle, tak byli Karina a Henry zase přivázáni. I přes varování Karíny, že mapa není kompletní, Barbossa pokračoval a na pomoc ke kormidlu ji pustil, až když začal docházet čas. Při kormidlování měla Karina rozhovor s Henrym o tom, kdo měl pravdu s nadpřirozenem. Když pak ke Karíně přišel Barbossa, tak si všiml deníku Galilea Galilei. Během tohoto rozhovoru dala Karina Hektorovi facku, protože říkal o jejím otci, že byl pirát. Pravdu o svém původu se ale nedozvěděla, protože Barbossa stihl Jacka umlčet, než vyzradil, co jim oběma právě došlo. Chytrá dívka jako ona stejně nikdy neuvěří, že jí mohl splodit nezát jako já. Zanedlouho poté dohnala Perlu loď Essex, ale ta dlouho nevydržela, protože byla během sekund zničena tichou máří. Hned poté začala bitva mezi Perlou a máří, ale když se přiblížil ostrov, tak Salazar se svou posádkou utekl zpět na svou loď. Sebou si však vzali i Henryho, což vyděsilo Karinu, která chtěla po Barbossovi, aby ho zachránili. Hektor však řekl, že na záchranu potřebují trojzubec a tak pokračovali ve své misi. Karina zjistila, co je ostrov zač a díky Rubínu pak i otevřela cestu ke trojzubci. Když k němu však dorazili, tak se jim do cesty postavil Salazar, který posedl Henryho. Pokud chcete video i o zbytku života Karíny, nezapomeňte napsat její jméno do komentářů. Jacku!